Jmenuji se Markéta Munzerová, věnuju se fyzikální chemii a na této univerzitě pracuji od roku 2001. Největší odměnou v mé práci jsou studenti, kteří mají radost, že můj obor začínají chápat, že v něm dělají pokroky a že v něm často odkryjí i schopnosti, o kterých dosud neměli tušení. Když se třeba dozvím, že studentka, která si nevěřila, že se naučí derivovat a pochopí, k čemu to je, a teď to dělá a na základě toho si troufá zapsat i navazující kurzy, tak je to radost. Pro zpětnou vazbu využívám kromě standardních nástrojů, které informační systém nabízí, hodně osobního kontaktu. Studenti mě velice pomohli tím, že mě vždycky dávali najevo, že si váží toho, že se snažím provést porozuměním a předat svůj vztah k předmětu. Takže studenti mě oslovují jako ti, kteří nemají relativizované hodnoty a nedegradují moji roli jako roli učitele. Když dojde na chvíle největšího vyčerpání, mám pocit, že přestože jsem do kurzu vložila velké úsilí, tak některé věci se třeba nezdařily, tak si vždycky kladu takovou základní otázku, proč to dělám a co mě to stojí. A pokud si na toto dovedu odpovědět, takže se za to nemusím stydět, tak ta moje práce měla smysl, přestože já to tak momentálně necítím. To, že jsem dosáhla úspěchu, pro mě znamená to, že vidím, že studenti ten obor pochopili a že ho začali mít rádi. Podle toho poznám na konci semestru, že se ta moje pedagogická snaha neminula svým.